Zdar, je pondělí a s tím pondělím, kterým je dneska 11. tak nikomu se nechce do školy a já mám nějaký referátek, tak to je celkem dobrý námět na nějaké to videjko. Kompíček si zapnu, jo. Ať ten zážitek máte společně se mnou, pojďte. Jo. Jo, tyjo, to je ono, kurva. Jo, to je ono. Tak, čeká mě prácička, tak jdeme na to. Čtvrtě jsem dokončil referát a asi je čas si jít udělat večeři.
Sorry, kámo. Nevím, co bych vám řekl. Na večeři mám párky, nic náročného, ani časově. Jdeme na to. Proč kurva už ho musím říkat? Jdeme na to. Tak, jdeme na to. Konečně na tu večeři. Mám to tu pěkně nachystaný, tak jdeme vařit. Narvu to tam. 1, 2, 3. Jedu, zapínám. Kurva. Nice ohýnek. Jo, dáme si kolču pěkně takhle. Na večeři. Pěkná kolča. Za poctivou práci z referátku si zasloužím poctivou kolu. Jo. Nice, poctivá kola. Velmi pěkná. Teď si to tam pěkně zatím to, co mám, naservíruju pěkně do obejmaku, abych to tu měl takové pěkné. Tak a teď si nachystám talíř, abych ty téměř hotové párky měl na co dát. A teď si na to dáme kečup, hořčice, kečup, hořčice, kečup. Víte co, já mám dobrý nápad. Napište mi dolů do komentáře, co by jsem si tam měl dát. Jestli kečup nebo hořčici, to by mi fakt zajímalo. A co máte rádi, vy mi napište. Jak to mám takhle pěkný, tak si to tady teďka pěkně naservíruju. Mezitím jsem si tu dal rohličky, tak. To podívejte, není to pěkné? Není to pěkné, nemyslíte si, že to je pěkné? Já si myslím, že to je pěkné. Dobrou chuť. A ještě musím říct, že dneska je opravdu pěkný západ slunce, tak já vám ukážu. Pojďte. Si to užít sem. Paráda, ne? Co myslíte? Fakt krása. Už jste se byli podívat na mistrovství světa v hokeji? Jestli jste se byli podívat na nějaký zápas, tak mi napište dolů do komentářů, na jaký zápas jste byli a jaká byla atmosféra a takhle, no. No a tak já už budu dneska končit s vlogem. Doufám, že se video líbilo a budu to sestříhat a pokusím se to vydat dneska. Doufám, že to video bude trochu úspěšnější než ty minulé 2. Budeme doufat, že jo, a mějte se pěkně, zdravím. Čus.